Ahoj Petro, jsem cholery. A když mě něco vytočí, mám sklon vybuchnout a nedokážu se kontrolovat. Nadávám, řvu a často říkám lidem věci, kterých později lituji. Vždycky se nějakou dobu držím, ale pak mě rozšílí třeba úplná hloupost a už tom zase lítám. Například včera mě vytočila přítelkyně, protože přišla pozdě na schůzku. Jak jsem na ní čekal, rostl ve mně takový vztek, že jsem jí pak zprostě vynadal. Bojím se, že náš vztah zničím. Přitom jsem vždycky nesnášel, když se podobně choval můj táta a říkal jsem si, že takový nikdy nebudu. Co s tím mám dělat? Je to dědičné? Jak se mám naučit ovládat se? Matěj. Čau. Co je? Pozdě. No to jako kopni kolik hodin. 15 minut spoždění dohájet. Ahoj Matěj. To, co popisuješ, není ojedinělé. Mnoho lidí prožije život jako malé pochodující sopky jen vybuchnout a vztahy tím opravdu trpí. Problém je, když hněv neumíme zpracovávat a dovolíme, aby ovládl náš život. Je dost pravděpodobné, že tvá zlost nesouvisela ani tak s tím, že přítelkyně přišla pozdě, to byl jen spouštěcí moment, ale s něčím úplně jiným, v tobě samotném. Nemám problém s výbuchy hněvu. Ne vůbec. Občas, v práci. Někdy. Občas. Já ne. Ne, myslím si, že ne, určitě. Co to je? Ano. Ne. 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 What's up, what's happening? Ballin' out with no basket. And the whole block gonna see me and get applause without no acting. Ptáš se, co s tím? Většina lidí se zaměřuje na zvládání aktuálních akutních projevů hněvu či vzteku. V tom může hodně pomoci docela jednoduchá věc, a to fyzická aktivita. Když se člověk rozčílí, v jeho těle se vyplavují látky, které ho připravují k nějaké tělesné reakci. Možná si vnímal i to narůstající fyzické napětí, když si čekal na svou přítelkyni. Velkou pomocí je svoji emoci bezpečným způsobem vybít, odreagovat, jít si zaběhat nebo vyběhnout několikrát do schodů. Myslím, že díky boxu hněv kontrolujete právě moc dobře. Když ten hněv nevydáte v tréninku, tak ho bohužel vydáte někde jinde. Důležité je takovou činnost pěstovat pravidelně, nejen v akutních stavech. Problém tím nezmizí, ale návaly hněvu se tak mohou výrazně oslabit. Tak jako, co si... Promiň, ty fakt. Dalším důležitým principem je osvojit si v konfliktech techniku stop a naučit se danou situaci přerušit. Pokud to jde, jdi si zaběhat nebo jinak sportuj. Pěstuj fyzickou aktivitu pravidelně. Dej si stopku a třeba na chvíli odejdi. Nauč se situaci takzvaně prodýchávat a přitom počítej. Vyhýbej se přetažení a nadměrnému stresu. Kup si boxovací pytel. Třeba se nějak uklidnit nebo myslet na hezké věci. Chodím cvičit. To asi nemám. Já nevím, chvilku se nadechnout, počítat do 10 a to většinou pomůže. Milý Matěji, vysoká náchylnost k výbuchům hněvu má svou příčinu a ta bývá u každého jiná. Často jde o důsledek mnoha nashromážděných nepříjemných zkušeností z minulosti, které jsme nevyřešili, zejména těch, které souvisí s prožitky bezmoci a křivdy. Pak se může stát, že se rozlobíme na našeho nejbližšího člověka, ti to totiž většinou odnesou, ale náš hněv vlastně patří někomu jinému, kdo nám v minulosti ublížil. A aktuální situace nám to pouze pocitově připomněla. Nemám nervy, jako co děláš prostě? Jak žiješ jako se mnou? Kašlám na to, ne? Fakt. Ty se chceš rozejít, jako vážně? Jo, tak na to kašlám. Kvůli 10 minutám? Co 10 minutám? To je po každý něco, ale.
Proto je důležité podívat se pod povrch, na koho a na co se vlastně zlobíme, komu potřebujeme odpustit a s čím se musíme vnitřně vyrovnat. Odpuštění je často klíčové, ale aby člověk mohl odpustit, musí mít odvahu čelit své minulosti a připustit si svá zranění. Kdo mi v životě ublížil či ukřivdil? Kdy jsem se cítil bezmocný? Na koho se vnitřně zlobím? Komu bych přál, aby mu to konečně došlo? Umím odpouštět sobě i druhým? Nejde tedy o to vůbec se nehněvat, ale naučit se s hněvem pracovat a vyjadřovat ho přiměřeně a konstruktivně. Pak může být dokonce užitečný. Možná ti budou k užitku i dvě biblické rady, které jsou tak trochu životním stylem. Totiž, že máme víc naslouchat než mluvit a že nemáme nechat hněv, aby se u nás zabydlel. Matěji, chci tě povzbudit. Je skvělé, že si uvědomuješ riziko ve vztazích, které tvé chování způsobuje a neházíš vinu na ostatní. Pokud vnímáš, že jde o hlubší problém a hněv se stal jaksi součástí tvého života, vyhledej pomoc odborníka, terapeuta nebo duchovního poradce.